Mladá Boleslav, autobusové stanoviště. Příští zastávka Mladá Boleslav, Boleslavská. Mladá Boleslav, Boleslavská. Příští zastávka Kosmonosy, nemocnice. Kosmonosy, nemocnice. Příští zastávka Bakov nad Jizerou, Pražská. Bakov nad Jizerou, Pražská. Spoj dále pokračuje jako linka 739. Směr Kněžmost, náměstí. Příští zastávka Bakov nad Jizerou, Horka.
Bakov nad Jizerou, Horka. Příští zastávka Bakov nad Jizerou, Zájezdy. Bakov nad Jizerou, Zájezdy. Příští zastávka Bakov nad Jizerou, Buda. Bakov nad Jizerou, Buda. Příští zastávka Kněžmost, Bíčina. Kněžmost, Bíčina. Příští zastávka Kněžmost, Nádražní. Kněžmost, Nádražní. Příští zastávka Kněžmost, Náměstí. Kněžmost, Náměstí. Spoj dále pokračuje jako linka 718. Směr Mnichovo Hradiště, Náměstí. Příští zastávka Boseň. Boseň. Příští zastávka Mnichovo Hradiště, Dobrá voda. Mnichovo Hradiště, Dobrá voda. Příští zastávka Mnichovo Hradiště, Jiráskova.
Mnichovo hradiště Jiráskova. Příští zastávka Mnichovo hradiště náměstí. Mnichovo hradiště, náměstí. Spoj dále pokračuje jako linka 722. Směr Hlavice, Ves. Příští zastávka Mnichovo hradiště, Klášterská. Mnichovo hradiště, Klášterská. Příští zastávka Klášter, hradiště nad Jizerou, pošta. Klášter, hradiště nad Jizerou, pošta. Příští zastávka Jivina. Jivina. Příští zastávka Nebeklovice. Nebeklovice. Příští zastávka Strážiště.
Strážiště. Příští zastávka. Strážiště Kozmice. Strážiště Kozmice. Příští zastávka. Hlavice, Vápno, Na Písku. Hlavice, Vápno, Na Písku. Příští zastávka. Hlavice, Vápno. Hlavice, Vápno. Příští zastávka. Hlavice, Ves. Hlavice, Ves. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte.